Tohle je můj kamarád Míra. A přichystal jsem si pro něj takovej prank. Potřebuju tohle. Hop. Potřebuju. Tus. Kdo to je? Jo, Je to taky youtuber a taky natáčí na YouTube, jenom už má zlý účet, no. Potřebuji dřevo zase, do prčí, to není. Točím, nemám donošení, všude postrám dřevo. Že dáme tak schodů. Pošli se tak schodů. Potřebuji. Tohle. No, netočím i dřevo, takže jsme dost. Tohle. Oh. Prank. Papla. Pla. A tak už to je, a dáme připravený. Teď ti dám tohle. Dám snímka. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. A jdeme, kde seš? Chovanej. Ne, tady pojď. Tak mě najdi. Počkej, ty se tady něco pro tebe dělám a ty zase nikam zalezla. Hop. In. Chce místnost. Tak, máš tady speciální místnost. Tak mě pojď Kde najít. ti dám. Já jdu, počkej. Komu kde se? Nevidím tvůj nick? Jdem jako nápovědu. Šel jsi ven? To je zákaz nápověd. Venku bys nebyl, tam je hnusně. Já vím, kam se šel zase. Podle mě si zalezl tam, kam si zalezl. Jestli tam zalezl. Nezalezl. Ej, na koni jde. Wendy nebyly zavřený dveře. Dobrý, No. končím, byl jsem na střeše, už tam jsou mobové. No, tak pojď dolů a zavřel sebou dveře. Jako na střeše jsem nebyl, ale... Tak, tady máš svoji místnost. Tady. Tak tam zalez. Inspekce místnost, no. Dobrý, tam si pak zaležu. Tak, abyš tam přemýšlel o tom, kolik máme hvězdíček. Jo, takže jdeme přemýšlet, kolik dáme hvězdiček. Tady. Tam máš jít přemýšlet. Jo, Do té místnosti. tak To je jo. tvoje. Tak jo, Tak já jdu za roh, abych jsem tě neslyšel. jasně. Já si vypnu mikrofon. Vykyp místnost. Tak jo, no. Já jsem mu tam zrovna v tu dobu ukradnul nějaký věci. Vzal jsem mu tam, myslím, že diamanty, emeraldy, nějaký random prostě stavky. On to nevěděl, což bylo to nejlepší na tom, že to nevěděl. Ale... Prostě nejlepší bylo na tom, že to nevěděl, ale... Až uvidí to video... Až uvidí to video, tak to asi zjistí a bude pěkně naštvaný, takže Míro, jestli to vidíš. Prank! Ale jo, doufám, že se vám video líbilo, nebo jako jestli se vám ještě líbí. Pokračujeme ve videu, já si myslím, že si tam něco říkám, ale jakož jsem si vypnul mikrofon, tak jsem si vypnul vlastně jako úplně celkově mikrofon. Takže, no... Ve skutečnosti jako jsem prostě se tam ukradl nějaký random věci, které uvidíte v další části videa, jako jenom to je jenom jako, že abyste věděli, co tam říkám, já tam ve skutečnosti jako melu úplně celý odstaveček. Ale vlastně vy nevíte, co jsem tam říkal, prostě ukradnul jsem tam štít, hromadu prostě věcí, které už nikdy neuvidí. Tomu neříkejte a no, to je... Vlastně to je vlastně všechno, co ode mě tady uslyšíte tady z toho a myslím, že můžeme pokračovat ve videu. Míro? No. Já si ještě musím jednou projít svět, jo, abych to jako to
Abych to tady jako, počkej, já si musím vzít, Tak jsem armor, vem si já tyčku. si to tady musím zase zpátky vzít svý věcičky. Počkej, já budu dělat doprovod, kdyby náhodou. Jasně, takže, Klidně si vypním, počkej, pojďme se počkej, já jsem vyspat, naložil, já počkej, půjdu, počkej. jdi se vyspat k Tak se sobě, běž vyspat se k Vendovi, ano. jasně, Teď budu udělám postavu, to udělám tím svoje místo, abys tam měl. takže jdeme se vyspat. Pak si budu projdeme dát ještě jednou doprovod. svět, aby jsme, že jo, Já všechno nemůžu do ohodnotíme. prčí. Já mám povolení tohle. Dobrý, Tak jdeme. jasně, jdeme, já tady zavřu. Takže, Já začneme, otevřu dveře zase. takže jdeme nahoru, začneme u tebe nějak, asi ne. Já ti budu doprovod, protože venku bohužel bude ještě moc. Dobrý, takže, já si vezmu svůj stick. Takže, Můžeš ukazovat, ale nehejtuj mi do psa. Můžeš ukazovat. no jasně, to bych Ale ani to ještě nikdy není neudělal. hotový, Takže tak tady v máte podstatě. psa, je zajímavé, že ho nemáš pevně, ale máte psa, ten ne. To je Nemáme bonusový nejtěžší body, půjdu. krásná postel z chavalu, tady lanterničky, okrasa. Krásný balkónek, to jako fakt, že jo. Krásný, tamhle. Dobrý, pojďme zpátky, dáme si chleba. Mňam. Zabezpečení, to je taky pusový bod. Zabezpečení. No, přesně, máte dveře. Tady máte crafting table, počkej, musíme ohodnotit Česku, obsah. No, jasně, to je v pohodě. Takže. Pojďme se podívat teda dále. Tady máme. Pojďme, co máme tady dole? Tady máme. Billy Gary, trading hole. Zase to zabezpečení kvůli útěku, tak to je nám zavírátko, aby neutekli. To je taky pusový bod určitě. O tebo, no jasně. Tady dopravárna, což je výtah. Původně to byla voda, že potom padám s loďkou, takže to je zbytečný, takže to je taky. Takže jako, máme tady nějaký villager to je trading otevírací, hole. to se dá, ty dveře se dají otevřít, to jsou pistonové dveře, ty můžeš otevřít. Nice. Takže, pokračujem. Tak. Tady vidím, že máte enchant book s grindstonem. Nějaký úložný prostor, jasně, tady máte random díru, nevadí. To je na ten výtah. Tady to je kamaráda, no ukažte mi obsah. No, povoluje se, dobrý. Dobrý, pokračujem. Random cobblestone, nevadí. Pokračujem. Co máte tady? Tady máme čestky. Taky se povoluje. Počkat, musíme to tady zjistit, jestli to tady je safe. Tady ta česká je dobrá. Tady ta česká je taky dobrá. Tady ta česká je taky v pohodě. Poslední česká v ní nic není, takže dobrý. Tady ten obsah asi nebudu kontrolovat. Pojďme teda ven. Dveře bonusový, dobrý. Tady to no. Mohlo být to, no ta stavba by mohla být i lepší, no. To budou ještě schody, tak to bude dekorovaný, to ještě není hotový. No, jakože tady je třeba s random break. Či to jde ve výstavbě, ještě nejsme hotový, ještě Jasně, takže tady koukám, že je mob farma. To jsem taky stavil, já. No, musím zkontrolovat obsah, jestli tam jsou nějaký ilegální věci. Jsou tam všechno. Vůbec po baráku nemám schovanou místnost, kde je tráva. Ne, není tam. Já srandu, není tam. Ještě. No, ale jako vzhledově by mohla být taky lepší, jako třeba tady random calcit. No, protože to vybouchlo. Vidím, že máte... Jo, to je taky dobrý příběh. On tu Venda stavěl a řekl mi, že ať seženu slepice. Tak jsem je sehnal tady takhle. Takhle jsem je sem dal. A když jsem je večer byl množit, tak přišel creeper, udělal já nestihnul utíct a bum, a slepice se rozletěly. Creeper tvůj příbuznej, protože jsem mu neřekl, že to ať to nechá. No, tady máte teda univerzální... Au. A tam nechci spadnout, to laguje, ale univerzální... Jako no...
taky dobrý, no. Tady máte Tam, hay bale. tam bude budu tam budovat to, Lavskej, nebo jak se to jmenuje. No to tam je, Jasně. to je přesně pro tebe, to je tvůj trůn. Dobrý, tak já se z něj pak postavím trůn, jo. No to je původně dělaný, počkej, mám notičku. To je taky bonusový bod, koukej co mám. Já jsem to tak jako udělal nechtěně, to jsem fakt jako nechtěl, ale koukej co mám. Na, tím to půjde rychleji. Ty krása. To bylo fakt jako nechtěně. Dobrý, Já tak to jsem se si dělal nechám. nedáš věci. Ne? To nechám, díky. Tak si ji tam potom ale přidáš. Jasně. Takže Ale pokračujeme. teď ji půjčím, protože jako fakt. Vypůjčíme, Cesta, takže budu tady body. vylepšený body. Uj, vylepšený počkej, stop, to nevidíš. To prodává, kokot. Prodával Máte jsem blbosti. koupáníčko, taky dobrý, no, tady No tam další. se takhle čaktáme a u toho takhle boucháme do toho zvonu. To je rituál. Nice, tady máte, no, random Je vodu, vidět, že což jsme tady úplně, Čum, hele, ten dům jsme ani nevylúčili. On není vyloučený ten dům. nice. Tady máte random vodu, což úplně není nejlepší. To se random vygenerovalo. To není nejlepší, to byste měl zastavit, takže to jsou minusový body, no. O to se postavím, o to se postarám. Tady Ty máte teď nějak nebyl, moc, já jsem tady udělal máte ten zase dům. moc silný hail. Stejně jako tamhle, tady to, necháme to radši být. Ale tady se to už se bude zastavit, tam tím cobblestonem. O, to vidím. Ale tam je i golema. Ale Už je máte čtvrtý, vždycky. zničenýho golema, to jsou minusový body, to by měl být opravený. Tak mám ho opravit? No tak to už ti body nepřidělá. Aha. No a tak a jako koukám, že celkově, no to je asi tak dobrý, takže jako z 5, je. Takže jako z 5 diabloků, tak no. A ještě mě zavřeš, no tak to jsou taky minusový body. Ne. Ne, No, tady máte sorry. to. To bylo- Máte cedulku? Cedulku? Počkej, já vám tam přidám ještě Jo, item celku frame. mám, celku mám. Počkejte, já vám tam ještě přidám item frame, pane ministře. Jasně, Tady máte. Pro motiku. jasně, promotičku, takže, Tady vedle té torčky to dej. jasně, semka. Dej. Takže, senka dám tu, Tady, tu. Ne, senka to dám, ať to je krásně vyrovnaný. Okay. Takže, no celkově jako z 5 bodů, 5 diabloků, Jako jsme, hrajeme tady docela jako málo, a já tady vědět, že tak to hraju jako- sám, protože... dům je jakž takž v pohodě jako, no, takže To za to jsem je já, samozřejmě. jeden bonusový bod. Pak jako random stavby, jako ta mob farma, která nevypadá úplně nejlíp, tak za to je no. Pojďme dát, že Ale půl funguje. bodu bude diamant. Pojďme dát, že půl bloku bude jeden diamant. Jo, takže Tak mi ti dej dám, diamant. počkej, nerozkrapčuju ho, ti dám. No. No. Jo. Takže. Půl bloku bude teda diamant, takže takhle. Další jako věc, kterou bych chtěl jako říct, je, že jako ty villagery by mohli mít taky lepší věc, takže to je další půl, takže to je už takhle. No, pak jako tady to je tady to je celkem univerzální, tak za což je jako taky dobrý, což je dobrý, to je půl blok. Nezapomeň tady zhodnotit tohle. No tohle má myslící místnost, to je taková, no bonusový takový půl blok. Bude hezčí, Pak, tam bude nedratil jednoho dne. Dobře. Tady, takhle vzadu, tady bude nederový blok, rozumíš tady? Jo, a nechceš to celý zjedaj tu? Že? Nechceš to celý náhodou zjedaj tu? Jo, tak jako klidně. Dobře, plus tady ten Nechceš. smiley, to je taky takový lehčí, dobrý, ale no, mohl by mít trošku větší pusu. Za což No protože my teda- nemáme už ty bloky. No, nemáte, Jo, no. jinak díky, že jsi to všimnul. No, tak dobrý, no a jako tady ty random díry nedodělaný, tak Ne, ale to je výtah. no, Budoucí. ale ví, tak tady má být jakože out of order, nebo jakože to, že se staví, tady No máte tak prostě ty random přijdeš, díru. přivoláš si ho, on přijede a půjdeš nahoru. No ale přivoláš, tady ještě není, takže tady máš mít jakože takhle jako Tak to představ, značku prostě představ si ho. v vozu, vogo. Takhle to má být, jo, chápeš? Tak sorry, takhle to. No ale Tak jako jak to tady bude, to dáte nám tam, třídící, jo. dáte nám ten poslední diablok, nebo... No, Mluvujete se nad náma? To bude
to se omlouvám, ale jako to jsou mínusové body za tady to, takže to nemůžu dát, to dávám takhle. Takže máte 3,5. Počkej, to jsem dal, to máš dát sem, to nevychází. No, máte tolik hodnocení. Tak já to opravím a příští revize bude úspěšná. Dobrý, a já tady píšu píšu tady Podepiš se. Co tam napíšeme? Počkej, já si musím zamyslet, co tam napíšeme. Takže napišme tam inspektor Asiasik hodnotí 3,5. Dobrý, ale mohlo být lepší. Ne, počkej, jinak. Mohlo to být lepší. Celkově za 3. Ne, celkově. Celkově. Známka 3. Enderman. Co? To pryč. On je... No, takže to byla moje inspekce, já si jdu postavit svůj trůn si postavím tady. Tady. OK. Tady to zahajuji, prohlašuji tady tu inspekci za dokončenou. Nedal jsi tam věci. Já tam nedal věci. Dobrý. Věci vracíme. Byl jsem obživen díky černý magii, kterou asi ovládáš, nevím, jak jsem se senka dostal. To je můj inspektorský, počkej. Máš XP? 20 XP. Počkej, já se kouknu, jestli to můžu dělat. Počkej, ty chceš dát mending na to? Ne, nechci dát mending na svůj to styk. Já vím, že je kovadlina. Knockback? Ne. Mám 20. No a tímto prohlašuju tady ten prank za hotovej. Věci samozřejmě jsem vrátil a... No a žádný problémy, myslím, že z toho nebyly. A no... Prohlašuju tady ten prank za úspěšný. Jo, protože si to nevšimnuli a nevím, no. Nevšimli se toho, takže ještě jednou se vám omlouvám, Míro a Vašku, co jsem udělal, ale až takový problémy z toho nebyly, takže... no... Jo, nebyly to až takový problémy, protože prostě já jsem dobrý prankovatel. Napište komentář, prosím. Napište... Ne. Dejte odběr, prosím. Dejte like, prosím. Sdílejte videa, ať to... ať jako víme. A jestli chcete, tak... Jako... Můžu udělat i víc jako těch takhle prank videí. Jestli budete chtít. Samozřejmě. Takže jo, to je myslím, že všechno. Jestli se vám video líbilo, tak rozhodně dejte ten like.